Jmenuji se Alexander Shonert, huslista a pedagog, pocházím ze Sibíří. Studoval jsem v Novosibirsku, nejdřív ve škole pro zvláště dávané děti, kde studovali taky repet na Bergerov. Pak na Novosibirské konzervatoři, to je tak, tady jako akademie, a pak doktorát, takže mám to nejvyšší odborné vzdělání, co vůbec existuje. Bydlím v Praze už 20 let. Před 10 lety mě se podařilo vypracovat vlastní metodiku, kterou nazval jsem Violin Techniques, které je založené na psychologie, fyziologie. A taky propojil jsem jogu, tai chi a hru na housle. Často mě se ptají, jak je to možné, yoga třeba a hra na housle, co má to společného. Vkrátce trošku o tom povím. Čemu vlastně učí yoga? Yoga učí, jak ovládat svaly, jako tělo, jak ovládat emoci, jak ovládat naše myšlenky. Vlastně to samé potřebujeme ve hře na housle. Další věc, když se podíváme, proč říkají, že housle je tak těžký nástroj. Klaviristy mají polohu, která je pro nás velice pohodlná. Jíme, děláme spoustu věcí v takové poloze. Ale poloha housle, jak to bude upřímně, poloha není pohodlná. Takže dá se říct, že je to zase jako ta yoga, že dáš si nohy za krk a musíš cítit v tom pohodlně. Protože v józe opravdu děláš nějakou těžkou asanu, jak se říká asany, ty polohy, a v tom musíš se uvolnit. U nás to samé, poloha, která není tak pohodlná, musíme umět v tom se uvolnit. Co se týče propojení tai chi, tak jak v tai chi používají energie a třeba používají energie soupeře, tak tady to bude víc v dobré části, o staccato, budu vysvětlovat, jak používat zákony fyziky, jako kritickou energii, zákon gravitaci. A myslím, že největší zákon, který potřebujeme umět používat jako veřejné housle, je zákon trvačnosti. No a teď začneme našou přednášku na tému, jak se zbavit trému. Má dvě zprávy, dobrou a špatnou. Špatná ta, že trému zbavit skoro nejde. Ale víte, na ně to potřeba. Protože když člověk vůbec nemá trému, tak často takový muzikant jeho hra prostě nudná. Trému musí být. Ale dobrá zpráva. Ale dneska chtěl bych s vámi se podělit mými myšlenkama, mojí metodikou, jak ze trémy udělat inspirace. Takže nic bojovat trému a předělat trému v inspiraci, aby ona nám nevadila a naopak pomohala. Protože když má trému a vystupuje, tak ta tréma může strašně vadit, třeba má něco nacvičeného, ale s trémou může ztratit skoro 50% své kvality. Zase, když umí s tou trémou pracovat a udělat tak, aby z toho vznikla inspirace, tak ta tréma bude pro něj sloužit a bude mu pomáhat. A dneska právě na této přednášce pokusím se vám nějaké moje myšlenky sdělit. Jak jsem říkal, pocházím ze Sibíří, z Irkutsku. Od dětství, jak pamatuji, byl jsem hubený a vždycky nestáčel jsem zimu. Pořád byl mi zima. Tak nevěděl jsem, co s tím. Ale pak najednou pochopil jsem, že když v lednu minus 50 je to normálně. Jenom musíš s tím se smířit. Nemůžeš to změnit, je to prostě tak je. Ta zima je v zimě. Co jsem udělal? Začal jsem pracovat se svou hlavou a pak musel jsem se změnit názor na tu zimu. Ne to, že odmítal jsem, že zima přestala existovat. Ne. Začal jsem se odužovat a během dobu začal jsem měnit svoje myšlení a to, že není to nepříjemné. A naopak je to, má pozitivní vliv. V Praze jsem členem Pražského klubu otužilců. Takže v zimě plaváme v Vltavě. A trošku, proč to říkám? Protože všechno, co souvisí s mojí metodikou, jako, jak se bavit trémy. Podívejte se, nejtěžší je to právě, když stojíš před vodou, která má třeba minus, plus 1 stupň voda, a vzduch
це 5-летний, пам'ятаю, було мінус 16, а уділати první крок до води. To právě odvaha, je to právě nejtěžší, protože máš obrovský strach před zimou, před tím mrazem. Co potřeba udělat? Co se týče ty body, tak normálně dělal jsem takový joginský cviky, že zkusil se představit, že to, ten pocit naopak bude velice příjemný. Že to voda není jakoby teplá, ale že to není ten strach. Snažil jsem se uklidnit. Pak šel jsem do těch vody a byl jsem sám o sebe pyšný, že dokázal jsem to překonat. Že dokázal jsem se skamarádit s tou zimou. Překonat svůj strach. Skamarádit se s ním. To samé teď pokusím se vysvětlit, jak dá se použít věře na holosté. A samozřejmě řeknu nějaký pomůcky pro studenty, a pro lidi, kteří vystupují, jak s tím strachem být. Možná jste všimli, že často kuřáci, když mají nějaké vystoupení, tak kouří dvakrát víc než obvykle. To prostě vymyslíte. Jak myslíte, čím to je? Proč je to jednu za druhou, když je to v nejvýště, třeba orchestranti? Máte nějaký nápad? Zlepšil si chemickou rovnováhu. Tak ještě nějaké varianty? Dobře, podívejte se, samozřejmě určitá závislost od nikotiny tam je, ale není jenom. Když se podíváme, člověk je nervózný, co začíná? Začíná rychle dýchat. Když člověk kouří, tak on, když kouří, začíná dýchat pomalej. A vlastně mu uklidňuje nejenom ta nikotina cigareta, a uklidňuje pomalé dýchání. Takže my musíme vlastně kouřit. Stačí, když před vystoupením pokusím se uvolnit svoje myšlenky, uvolnit svoje tělo a začít dýchat. To je první rada, kterou můžu doporučit. Začněte, než budete nejvyšší, nádech a minimálně pětkrát delší výdech. Lepší to dostane jako výdechem. Ještě takový pokročilejší způsob, že jakoby nadechám vzduch a vydechám, cítím, jak odchází to napětě. Tak víte, všecko je v hlavě, takže hodně důležitá ta představivost. Opravdu cítit, jak to napětí odchází ven. Další, to taky vždycky radím studentům, já tomu se říkám, tomu říkám cvik boxeru, že možná jste viděli, že je nějaký zápas, boxeři jako zápasil. Tak oni vždycky dělají takové pohyby nohy. A není to náhoda. Když člověk je nervózní, tak v první řadě tuhnou nohy. Je to fyziologie. Takže já osobně tak dělám a všechno poručuju. Třeba jste v šatně, na chvilku máte jít. Tak nevím, jasně. A pak udělat takové pohyby, trošku uvolnit nohy. Je to jednoduchá věc, ale podívejte se. Něco podobné jako psychologii. Když člověk má špatnou náladu, tak někdy stačí začít jako trošku se usmívat a tady může se zlepšit. Tady je to samé, že když máte to napětí a vysvobodíte nohy, tak to vysvobození noh taky trošku pomůže vám to napětí. Tak je to taková malá rada ohledně strachu. Další už jsou hlubší věci. Jednou slavný houslista David Oistrach měl koncert, který byl obzvlášť dobrý, obzvlášť mu to povedla. Vlastně to byl velice stabilní houslista, tak vždycky je dobře. Ale prostě jedno vstoupení bylo extrémně dobré. A přišla na něj jako houslistka, novinářka a se ptala, Davide Fedoroviče, co můžete sám říct o svoje lže? Na co Oistrach odpověděl? No, podívejte se, dneska udělal jsem skoro všechno, co jsem chtěl. Je to zvláštní. Chtěl, měl nějaký určitý úkol, jo, a to splnilo. Podívejte se, to je největší mudrost. Na jednu stranu inspirace, na druhou hra na housle, ta nejvyšší profesionalita.
když opravdu máš všechno pod kontrolou. Znal jsem jednou ženu, která vyprávěla o jedné velice slavné české zpěvačky, že budeme stará. A ta, když zpívala, tak měla strašně moc emocí. Prostě slzy, gesta, fantastický zažitek. A pak ona mi řekla, že každé gesto, každá slza byla vlastně pod kontrolou a vypracovaná. Ne to, že by představila, ne, ale to fantastický, jakoby herecký výkon. V čím je problém například amerických jazzmenů? Proč používali drogy chlastali? Protože neměli ten jakoby, profesionalismus. A byli se, dneska mám inspiraci, zítra nemám, ale musím vystupovat. Tak oni to nahrazovali, bohužel, gabovým drogama. Ale právě když je opravdu profesionál, když umí ovládat svoje emoce, tak může být ve špatném stavu, může být nemocný, ale nikdo to nepozná a vždycky má to největší kvalitu. A dneska právě za chvilku začnu o tom vyprávět, jak tomu se naučit. Takže dá se si naučit ovládat emoci, protože treba je to vlastně emoce. Takže náš cíl se naučit ovládat emoci a tím pracovat s našeho trému. Konkrétně praxe. Jak s tím? Jak říkal spisovatel Čechov, divadlo začíná z šatny, tak tady začneme s ladění housle. Mám svoje vlastní nápady na to, jak správně uladit housle. Podívejte se, když člověk má zvukovku, jako zkoušku, před vystoupením, tak ten sál je prázdný. A je to úplně jiný efekt toho zvuku. Někdo tam nám jde. Úplně jiný efekt. Zase podívejte se, když přijde víc lidí, tak ten sál se úplně a ten akustický efekt je jiný. Takže ta zkouška sice dobrá věc, ale nemůže nám úplně pomoct slyšet tu správnou akustiku. Co nabízím? Vnímej je ladění housle také jako součást zkoušky a už před diváky. Když člověk přijde a plno, on má příležitost prostě pár vteřin, aby naladil housle, ale zároveň, aby zkusil tu akustiku ve svém cvičení. A to zase trošku jako z té jogy. Podívejte se, jaký je rozdíl mezi jogou a normálním tělocvikem. Když člověk dělá normální tělocvik, tak prostě dělá ty cviky v určitém tempu. Když člověk dělá jogu, tak on musí cítit, jak pracuje každý sval. To je prostě důležité. Tam už další věci složitější, jak pracovat tam energie, ale prostě musí cítit, jak funguje ten sval, jak prostě se prohýbá všecko. Jo? Tady je to samé. Subjektivně důležité cítit, jak ten zvuk jde prostě do toho salu. Takže nejenom uladit housle, aby to bylo čisté, ale taky vlastně uladit tu zkoušku. Čím to ještě dobře? Je to příprava. Že vlastně než začneš hrát, už trošku se připravíš a uvolňuješ ruku. Dneska v druhé lekci je to víc, co se dředím s tím staccato. Prostě jak umět ovládat svoje svaly a cítit. Takže podívejte se, třeba hraju. A my vidíme to, co nám chce ukázat. Teď jste viděli jenom, jak jsem ladil housle. A teď trošku vysvětlím, co za tím stojí. Takže hraju a snažím se první věc, maximálně uvolnit moje emoce. Že člověk jako nervózní, přijde nervózní, na to je vyště to, že udělal dech, to trošku pomohla, udělal jako pohyb, ale stejně má strach. Proč má strach? No většinou strach zapovědnou sobě, jestli na tebe ty se dívá tolik lidí, samozřejmě, že to začíná tě všechno tuhnout. Jo. Takže během toho hladění prostě uvolnit svoje tělo, uvolnit svoje myšlenky. A další věc, právě to pomáhá. Když hraju, tak já nejenom to slyším, a já snažím se představit, jak ten zvuk letí do zálu. Říkám, všechno je v hlavě, to mi drží na ta představivost.
Takže mě to uvolňuje, že to jakoby hraju na druhou stranu, jakoby se dívám ze strany a slyším, jak ten zvuk lidí. Takže to ladění velice doporučuji vnímat tímto způsobem, že jenom ladění. A zároveň prostě během pár vteřin máte příležitost vyzkoušet prostě akustiku toho sálu, když je plný. A trošku se uvolnit. Poměrně často potkávám takové chyby. V svůj čas, když Zachar Bron, učitel Wengerova Repina, že někdy žák začínal ladit hously a ten už věděl, jaký má problémy. Dřív jsem v něm nemohl jsem pochopit, jak je to zázrak. Teď už vím jak. Často potkal takové chyby, když žák ladit taky tímto způsobem. Že se rozluje. A to první příznak toho, že ta ruka tukne a není ta rychlost ovladatelná. Takže je důležité taky se naučit právě správně ladit. A když je začne ladit tímto způsobem, mála šance, že během hraní začne hrát jako úplně normálně. Proto strašně důležité, aby uměl hrát to ladění, hrát správným způsobem, uměl uvolňovat ruku. Takže když začne správně ladit, tak potom víc šance, že začne správně hrát. No, takže máme čistý zvuk malým zvykem ve střední části smyčce a tak obocela ten zvuk. To další to práce doporučuji na to ladění, až jako blízko cvik na to ladění. Jindřich naučit se hrát jednou strunu, pak dvě, aby nic se nezměnilo v těch ruce. Takže často tak, že když hraje jednu strunu, to pořád půl na dvě, přidává tlak, přidává prostě něco, se mění v té ruce, ten zvuk začíná být stažený. Takže uladit maximálním klidem. Další rada. Máme, musíme umět zbavit samotný strach před strachem. Taky čas potkávám, když někdo ze studentů říká, no, to nic zvládnu, já se bojím, mě to nevyjde. To právě nejhorší chyba. Takže když člověk nemá sám k sobě důvěru, začíná sobě říkat, že to nic zvládne, použil to nic zvládne. Protože musí být víc, jako se nebát a naopak sobě říkat, že ne, v pořádku, jsem klidný, všechno mě povede. A další, teď on řekl, psychologické praktiky. Problém, jako tajemný řeček, přijde opravdu víte hodně lidí a má strach, prostě, že udělá nějakou chybu, to zase největší chyba, že když člověk má strach udělat chybu, určitě to udělá. To stejně, když u sportovců, když se přeskočí přes nějakou díru, nějakou jamu, tak když bude mít strach spadnout, bohužel spadne. Takže důležité je prostě vidět, co je tam, co je dál. Překonat ten strach, nebát se a to zvládneš. Takže prostě zapamatovat, že nesmíš dopustit myšlenky, že to nezvládneš, že máš ten strach. Ne, naopak klid. Ale zase je to nechce říct, ale těžko udělat. Že když máš zahrát prostě pro lidi, tak furt ten strach je, že ty lidi prostě uděláš chybu a ty lidi začnou tě kritizovat a začnou prostě bla bla bla. Člověk může vymyslet strašné věci. Tak proto nabízím určitý psychologický trénink, jak s tím. První věc, je to domácí příprava. Zkuste doma procítit, že už hrajete na jeviště. Že máte úplně ten, vyvolat v sobě ten největší strach, co pro vás může být. Že představte, že udělal jste chybu, obrovskou, že prostě ostuda, říká puser. A obrovská a vás prostě s tebou nepříjemný pocit, je to hrozně, jako začníte schválně, by vás prostě začalo tak, jako třeba to bylo vám špatně. Když toho dosáhnete, tak zase zkuste pochopit, jako by se podívat na sebe ze strany. No podívejte, je to sice nepříjemné, že chyba, že vás někdo kritizoval, ale zase, co si stalo? Zemřel jste? Ne. No dobře, no dělal jste chybu, no nepříjemné. Ale zase, když si podíváme, to není katastrofa. Takže trošku se naučit brát to více s humorem. Problém v tom, že bereme všechno příliš vážně. Jo, je to hrozně, já
jsem zahrál falešně, já jsem tam zapomněl jsem text, bla, bla, bla. To je právě ten problém, že začínáme sami vymýšlet a ten strach zhoršovat. A teď podívejte se ze strany, no, není to katastrof, no dobře, udělal chybu, no dobře, no zastav, no příště uděláš lepší. Právě to potřeba umět předělat jakoby to na pozitivné, na nějaký prostě, se podívat na to s humorem. To je první věc. Další věc. Velice doporučuju improvizaci. Ale taky umím improvizovat a doporučuji, aby každý student na housli aspoň trošku měl improvizovat. Teď řeknu proč. Když byl jsem druhý ročník na Akademii Ruskou, tak pamatuju, že bral jsem zkoušku, bacha, a nějak asi nebyl jsem na to moc připraven. No, jsme studenti, všechno může být. A hrál zkoušku, pak najednou cítím, že nepamatuju, co tam dal toho bacha. A pak začal jsem improvizovat technice bacha, tak úplně vzpomněl jsem, co bude dál. Představte si, že ta parota, jako, tak oni to dokáželi ocenit, dostal jsem jedničku. Ale co důležité je, že ten pocit, že zapomněl jsem noty, ale dokázal jsem si improvizovat a našel jsem východ ze situací, přidal mi určitou jistotu. Takže to zase byl hlavně člověk se bojí, že prostě něco zapomně, něco se stane. Ale když člověk umí improvizovat, to neznamená, že on musí cvičit a může to jako zapomnět. Ne, ale to dává určitou jistotu, jako nahradní variant, že kdyby něco, tak může najít řešení. Říkám, strašně důležitá ta psychologie. Takže improvizace to velice doporučuji, protože to taky má určitou jistotu. Člověk umí improvizovat a zase není náhoda, že spoustu těch vynikajících instrumentalistů taky skladali v vibratory. Paganini. Jo? Takže to má určitý smysl, že improvizace. Další, jak jsem říkal, příprava doma, jako doma, před procesem. Takže když představíš ten strach, tak další věc, když se podíváš jako ze strany, snažíš se dívat se na to jako s humorem, a další věc, zkus vědomně, třeba zkusit vědomně ten strach nějak zbavit, prostě se uklidnit, a cítit zase s tím dechem, jak to odchází. A další věc, když člověk jako myslí, se chystá hrát něco, hodně důležité udělat domácí zkoušku. Vždycky jakákoliv příležitost, aby někdo byl, nebo z vaší rodiny, nebo cizí, třeba zahrát pro někoho. Protože když hraješ sám pro sebe, to jeden pocit. Když hraješ aspoň pro jednoho člověka, tak to vůbec jiný pocit, už větší zodpovědnost a je to praxe. Protože nejlepší prostředek proti trémy je to víc vystupovat před lidmi. To nechám prostě otevřit. Je to nejlepší. Takže jakákoliv příležitost zahrát před lidmi, potřeba to využít. Ja? Takže to má zahrát pro členy rodiny, pro někoho prostě zahrát, ale aby bylo účinnější představit, že to nejsou vaše členy rodiny a že vlastně hrajete už koncert, kde je hodně lidí. Naučíte si jako svoji představivost. A podívejte se, teď tu žije. Když jsou členy vaše rodiny, tak už nemáte takovou trému, protože jsou vaši blízci. Jo? Když cizí lidi, samozřejmě to trému je větší. Tak teď první moment. Zkuste představit, že tam je víc lidí a jenom vaše rodina, a aby přišla ta tréma. A pak podívejte se a vidíte, že to lidi, kteří vás mají rádi. A zkuste jakoby to procítit, tu proměnu. Nedřív cítíte, že prostě cizí lidi máte ten strach, a pak vidíte, že to lidi, kteří prostě vás mají rádi, kteří pro vás blízký, kteří vás nebudou kritizovat, nedostali ty prostě problémy, žádné problémy, když uděláte chybu třeba. Jo? A to vás uvolní. A další věc, teď potřeba to. Takže představit doma, že hrajete na jeviště. To prostě představit. A zkusit vědom domů se uvolnit a zbavit vědomě ten strach. Zase, když přijdete jako reálně na jeviště, tak tam naopak. Podívejte se, takže třeba tady je šatna, jo, lukavý šatny přišel, naladil jsem housličky, uvolnil jsem nohy, udělal jsem dech a dívám se do sálu. Nebojte se dívat do sálu, předtím, než začnete hrát.
Не бойтесь, не подивайтеся. А теперь страшно вылечите вес. Обвыкли нормально, если одеваемся, так же, как просто возникает та трема, что ходят люди на тебе седива. Это уже как довод, просто я бы все стухло, а уж не видишь, как с тем делать. Не, представьте, что люди, которые там сидят, то как бы ваша родина. Подивайтеся, не бойтесь отевшить тем людям свое сердце. А cítit, že jakoby ty lidi opravdu přišli nekritizovat vás. Ne, oni přišli poslechnout dobrou hudbu. A váš úkol zahrát krásnou hudbu, ukázat prostě něco krásného, přesunění. Podívejte se, my jsme muzikanty, jako houslisty tady, jo. Máme velkou výhodu, že my vlastně skrz housle dokážeme říct někdy mnoho víc než člověk normálním způsobem. Ja, pracujeme, děláme ty duchovní věci. Takže můžeme sdělit na našem koncertu s lidmi, sdělit naše pocity, naše dokonce filozofie, naše melody. Tak o tom přemýšlíte. Takže když přijdeme hrát koncert, je to, že musím prostě tam, jo, to. Ne, ne, ne. Přišli jsme dělat radost pro ty lidi. A v tom případě, proč mám jich se bát? Ne, takže zkuste cítit, že prostě ty lidi vám šatelsky naladili. A když to možná není pravda, není, to už je to prostě na to vůbec nepřemýšlet. Ne, naopak je to lidi, kteří přišli poslechnout krásnou hudbu, přišli na vás a vy chcete jim udělat radost. Je to psychologické praktiky, které je dost důležité. Říkám, je to pohled na jednu věc prostě z jiného úhlu. Jo? Další. Pro mě housle to není jenom nástroj z dřeva. Dělám taky duchovní praktiky a nemám housle jako něco, co taky má si způsobem duše. Takže housle je to pravda, je to housle, že dřevo, ale zní to, může to vibrovat, cítit ty vibrace. A teď představte takovou jako meditaci, doporučuji meditaci. Normálně sedněte se v klidu, zkuste představit něco, co máte nejvíc rádi. Nevím co, někdo má rád moře, někdo má rád tam, každý má něco, co má rád. Zkuste představit a vyvolat v sobě ten pocit radosti, když to děláte. To se dá, sice to chce trošku praxi, ale dá se to. Když budete cítit tu radost, přestávám, protože máte to, co jako máte rád. Tak další, vezměte do ruky housle, objevíte ty housle. Zkuste představit, že když máte ty housle, že ten pocit radosti s tím taky souvisí. Takže mohla ten můstek s něčím, co má pozitivní emoci, s tím, že aby ty pozitivní emoci vznikly, když berete housle. Problém v tom, že spoustu lidí věmou to nastroj, jenom nastroj. Ne, zkuste udělat takový větší vztah, jestli vám je housle, takovou jako spolupráci, kamarádství, aby ten nástroj byl součást vašeho těla. A to už zase bojové umění. Podívejte se, v Japonsku samurajové, tak oni říkají, že ten samurajský míč, to je jako pokračování ruky. Že ten míč neskončí ne tady, ta ruka skončí ne tady, ale skončí na tom míče. To samé, když máme smyčec. To je psychologické věci, ale to je strašně důležité. Představte, že ten smyčec vlastně, tak ta ruka skončí tady a na konci smyčce. Že smyčec je součást vašeho těla. A tím pádem začínáte mnohem líp ten smyčec cítit, než když je to něco cizího. Je to psychologie, to je obrovská věc. Housle je to samé. Nevnímejte to jako kus dřeva, který vzal. Ne. Když vzal jste housle, tak zkuste to cítit tak jako součást vašeho těla, jako s tím smyčcem. Zkuste s ním se skamarádit. A vy, když vezmete housle, ten pocit ty radosti. A další věc, když jste nejvyšší, tak ty jako byste sám. A to přináší taky další trénink. Když člověk má někoho, kdo jako by podpore, tak už ta trénink není tak hrozná. Tak vezměte ty housle jako kamaráda. Psychologicky zase moment, že? Jste s houslema a oni je váš přítel. Takže vlastně vy jste spolu, nejste sám. A ten strach nemusí být tak velký, že jste spolu s těmi houslema. A cítit to vybrat na housle.
V druhé části budu o tom mluvit víc, jak právě už ovládat s tím tělem, těmi svalama. Že hodně důležité, jak jsme začínali dneska, hodně důležité taky ta profesionální příprava, takhle s tím ojstrachem. Na jednu stranu je to inspirace, jak jsem říkal, ano, psychologické praktiky, ale zase berte hru na holosvě jako práce. Jakým způsobem? Máte řadu úkolů, třeba hodiny, frazování, snažte se jako inspiraci, dáte tu inspiraci, ale hodně důležitá ta příprava technická. Když Zachar Brom připravoval Vadim Repina, viděl jsem ty mistrovské kurzy, tak tam každý čas myšce, každý pohyb, všecko bylo vypracované. Žádná náhoda. To je další věc, která pomáhá zbavit tu trému, zbavit náhodu. Aby všecko bylo pod kontrolou, každý krok. Řeknu vám takový příběh. Jednou stanožku, taková malá patvůrka stanožka, se ptali, ze které nohy začíná chodit. No, tak stanožka nedokázala pak udělat ani krok. Protože dělala to automaticky, jo, běhala, ale když stále začala přemýšlet, ze které nohy, tak nedokázala nic. Na to mám vlastně pokračování. Ona strávila nějaký čas přemýšlení a pak začala běhat třikrát rychleji. To je velká moudrost, protože když dělám něco automaticky, nemá to stabilitu. Je to náhoda. Když víme přesně, co má udělat, aby to šlo tak, jako ta stanožka, ze které nohy běhá, tak ta kvalita mnohem lepší. To samé tady máme mít pod kontrolou všechno. A obzvlášť potřeba umět uvolňovat se během hraní, protože další problém, že někdy děláme hudba, ten strach, zabere nám taky spoustu myšlenek, stuhneme, čím víc stuhneme, tím horší kvalita. Proto potřeba umět během hraní ovládat svoje emoci, svoje svaly. Řeknu vám zajímavý příklad. Když byl jsem v Blumentonu, dělal jsem taky mistrovské kurzy, je to druhá největší akademie po Juilliardu, tam se učím Schwabel. Tak tam jsem se seznámil s profesorem z Blumentonu, který byl žákem Pinkasa Zuckermana z Manhattanu. A ten mi řekl věc, která prostě pro mě byla jako objev, obrovský objev ovládání emocí. On řekl, že jednou Zuckerman dělal taky mistrovský kurzy a jednou zahrál, prostě ukázal ovládání emocí tímto způsobem, že začal hrát čekovnu v Italii. Dramatická skladba, hodně emocí, housli pláčil. A během toho upravil vtipy. Podívejte se, jaká je moudrost. Jako ovládání emocí. Takže housli pláčil, skladba dramatická, a během toho umí vypravit vtipy. To znamená, že jak na kolik to má pod kontrolou. A to je jeden z nejlepších způsobů, jak prostě sladat s tou trémou. Když budeš mít pod kontrolou svoje emoci, budeš umět ovládat. Hrát tady všechno jako tradicky, krásně, ale během toho upravit lexika. Takže tam dá se si naučit. Potřeba jak ta stanožka, během domácí přípravy. Opravdu, dneska to budeme dělat v třetí části, jak správně cvičit. Že každý krok, každé místo musíme vědět, jak to dělat. Bohužel moje první učitelka ve Budsku nebyla dobrá. Pamatuju, když něco mě nešlo, tak to hezky říkal, tak běž cvič. Myslím, že je to úplně špatný přístup. Protože když dávám třeba novou skladbu, tak já vysvětlím každý krok, jak to má cvičit. Žádná náhoda, aby on přesně věděl, co má dělat. Takže když člověk přijde na jeviště, tak on potřeba vědět přesně, co má dělat. A to je taky nejlepší, jeden z nejlepších prostředků proti trému, ta jistota, že víš přesně, co máš dělat. Jak říkal taky jeden slavný profesor, boj se nedocvičených míst. Že třeba když něco máš, co máš úplně docvičené, tak máš toho strach a už přibližuješ se k tomu místu a už začíná tě tuhnout a už začíná být špatně.
Takže samozřejmě důležitá ta příprava doma, dobrá příprava doma. Jednou na mě se obrátil houslista z jednoho slavného českého kvartetu, právě v mezinárodní úrovni. A ten měl problém, že když oni jako vstupují všude ve světě, mají hodně koncertů, a ten měl jakoby solo a měl tam táhnout notu a strašně to ticho dlouhou notu. A měl problém, že začínal, jako dostával, měl trému, pochopitelně, že to solo nejednou, druhý kouse, že dostával tu klipavku, jak se říká. Že s tím trémem začínala mu ta klipavka, začínala prostě, jak to ještě říct, ještě říct nějak český. Naučil jste, že to bez staccato. No, jako jo. Takže prostě na to teď vám ukážu svých, který právě můžu to zbavit. A můžu říct svíste, že to funguje, protože ten houslista vlastně když přišel jako na moje hodiny, tak mu to pomohlo a tenkrát jsem to zahrál. Takže funguje to, dá se to překonat. Jakým způsobem? První věc, samozřejmě, jak jsem říkal, psychologický moment, že máme strach před strachem. Že když hrajeme něco a se blíží to místo, kterého bojíme se, tak začínáme všechno tuhnout, začínáme už na to místo se připravovat, jo? A čím blíž, tím je to horší. A když začínáme hrát, už máme tuhle, samozřejmě na to, už začíná to. Takže první psychologický moment. Učíte se vědomě se uvolnit. Takže naopak, že cítím strach před tím, a ne. Nádech člověka hrajete a naopak snažte se soustředit se víc na hudbě. Ještě to držíte tak, když během hraní přemýšlíme na ten strach, to je to nejhorší, co může být. Ale jak jsem říkal, strach zbavit nejde. Potřeba ty myšlenky prostě změnit. Na co jako přemýšlet? Ne na ten strach, a přemýšlet na hudbu, na frazování. Vždycky zkuste enjoy, jako, mít radost z té hudby, že hrajete krásnou hudbu. Takže zkuste prostě maximálně hrát to musicaly, maximálně jako hudební. A to bylo zajímavé. Když se přibližuje místo, tak teď podívejte se. Psychologické věci jsou jako dobré věci samozřejmě, ale teď chci vám ukázat praktickou věc. Já tomu říkám očkování vlastně. Co to je očkování? Že člověk dostává trošku toho jedu, kybacin, aby imunitní systém začal fungovat. Jo? Tady potřeba vědomě se naučit dělat tu klipavku a to tu hnutí. Takže představím, že teď hraju. Vědomě přibovala obrovský strach, já vás se bojím. Prostě já si dělal, že mám zahrát dlouho hnutu, mě už začíná prostě. Takže hraju. A čím dál, když nejhorší v tom, že když já vidím, že to mě klepe, a mně začíná být sám o sobě jako být vztek, že ještě větší stěž, ještě větší tréma prostě, že vidím, že je to špatně a teď ti lidi budou mě kritizovat, že já jsem prostě bruser. Takže vědomě to udělejte a pak zase vědomě zkuste soustředit se zase ta yoga na maximální uvolňování. Takže hrajete tu dlouhou notu a tak. Takže určitě se střídat. Vědomě hrát jakoby špatně s tou trémou a zapamatovat, co děláte, aby to tak bylo. Samozřejmě to tuhne celá ruka, celá rána prostě tuhne, jo? A vzniká ta klipavka. Pak bez toho. Pak s tím bez toho. A jste přesně jako ta stanožka, o které jsem mluvil. Aby přesně věděli, jak během hraní umět zbavit tu klipavku. To letetí, tu trému, dechám hraní, to se dá. Používáme naše mozek soutva na 15-20%, on je ještě mít. Tak naše cíli trošku to zvětšit. Člověk umí obrovské věci.
No prostě, já říkám zase z té jogy, no u mě zatím s tím odužováním, tak můj rekord, když byla před 5 lety minus 16 stupňů, vzduch, voda plus 1, já jsem 10 minut strávil v meditaci, byl jsem takový otáv v vodě a 10 minut jsem v meditaci. Nic, žádná výroza, nic prostě. Takže se dá, uhly, 1000 stupňů, hoří všechno, člověk chodí po uhlí, nic, nohy nehoří. Prostě, možnosti člověka je obrovský. Proto nemůžeme dopustit sobě pochyby ohledně něčeho. Zvládneme všechno. Ten strach je v hlavě. A potřeba ten strach prostě zbavit, že ne. Strach je náš kamarád, náš přítel. To není strach, to je inspirace. Zkuste to prostě vnímat jinak. Jako se podívat nahoru z jiné strany. Já vždycky říkám taky o moje metodice, že někdo je to pohled nebo z jiné strany. Podívejte se, jedna strana, taková dost prudká, a ti horolezci tam lezou, je to strašně nebezpečné, někdo spadne, někdo prostě zaleze, ale stojí to hodně tréninku, je to těžké. Ale někdy stačí prostě obojit tu horu z jiné strany. A tam může být velice příjemný dostup na horu. Je to stejné výška, jenom prostě není to tak riskantní. Takže potřeba najít to nejlepší řešení vždycky, aby nebylo moc práce v tom, nebo v tom moc rizika. Říkají, že jeden z tajemství Nikola Paganini byla v tom, že on měl cvičit na housle bez housle. A myslím, že to může být pravda. Protože člověk, který umí cvičit bez nástroje, má obrovské perspektivy a dokáže opravdu mnoho víc. Proč? Když hrajete na housle, tak používáte paměť svalovou, jo, paměť sluch, jo, sluchovou, jo, paměť někde jako vizuální, prostě několik druhů paměti. Ale když cvičíme bez housle, používáme ještě logiku. A právě ta logika dává jistotu taky proti trémii. Protože někdy se stává člověk, že přijde na jeviště a prostě ani pamatuje, s čím má začít. Jak ta skladba se začíná. Může takové se stát. Ale když logicky prostě vědete jak co, jako ta stavouška zase, tak to jistota zbaví vás taky trémii. Jak cvičit bez housle? Už delší dobu, když potřebuji se naučit nějakou skladbu z paměti, tak nedělám to s houslama. První je seznámit se skladbou, samozřejmě s houslama, udělám prstaklady, přemýšlím co a jak, ale potom dělám tak, sednu se na žině, nebo třeba dělám to v tramvaji, v autobusu. Mám přesadnou noty, dělám se na noty, ruce třeba leží tady, nebo už můžu to dělat, když děřím do noty, a mentálně představuju, jak hraju. Přesně, ve kterém místě tempo. Zajímavý fenomen, že když třeba naživo nějaké místo nedokážete zahrát, tak to nedokážete zahrát ani bez nástroje v hlavě. Zase, když budete to hrát po malém tempu, několikrát dívat se, pak snažit se bez not, třeba když učíte z paměti, tak budete překvapeni, že nebo si to taky bude mnohem snadněji. Já nevím, jestli teď ještě takové soutěží, ale před 100 lety třeba byly soutěží, že myslím, že to bylo třetí kolo možná, že ten soutěžník dostával noty jako skladatele, který si možná tak vyložil pro tuto soutěž. A musel to nasvědčit bez nástroje, takže vzal jenom nástroj, byl úplně sám v pokoji. Musel to skladbu nasvědčit a pak každý hrál. Kdo to zahrál lepší, tak to ten zvítězí. A je to strašně dobrá praxe. Takže velice doporučuju se naučit cvičit bez housle, mentálně. Ale když to se naučíš, je to přesně, že cítíš každý prst, každý pohyb. A je to zase ta jistota. Takže je takové malé nápady, myšlenky, ohledně jak se zbavit trému. Samozřejmě dá se s tím pracovat dál, taky nacházím nějaké další figly. Ale doufám, že něco z toho, co jsem dneska řekl, pomůže vám a vašim studentům, kteří tady jsou.